Jestli mi věříte, že doběhnu až nakonec a neumrznu, tak dejte odběr. Já si teda moc nevěřím, ale jdu na to. 3, 2, 1, běžím. Počkat, co? Ne! Za mě se stala kostka ledu. Což budu skákat? Půjde to? Líp? Prosím? Jsem trošku dál, ale... Sakra, potřebuju to zvládnout až nakonec, takže jdem utrácet. To stojí 19? To bych mohl zvládnout, nebo taky ne, protože já za chvilku umřu. Teda neumřu, ale umrznu. Kousek, jsem v půlce někde. Však jsem vyskočil z té kostky. Myslím si ale, že dvojnásobek by mohl stačit. A tohle to už musí fungovat. 415, jdem, nebo ne? Ono to jde nějak rychleji teďka. Teprve jsem v půlce, prosím, ne. Já to nedám, já jsem si myslel, jak to pomůže. Prosím, ne, prosím. Mám to, ono to vyšlo.